Od 29. října do 1. listopadu pořádám něco velkého. Transformační pobyt ve východních Čechách. A jestli nevíš, jestli je to pro tebe, pokud se cítíš dlouhodobě unavená, chybí ti radost ze života a připadáš si, že vůbec nežiješ, máš v sobě bolesti, strachy, zklamání a cítíš se odpojená sama od sebe. Pokud hledáš změnu, cítíš, že musíš něco udělat, ale nevíš co, tak je to právě tohle. Celým pobytem tě provedu já, Gab z Najdi Balance, a budeme spolu sdílet, pracovat na svém nitru pomocí přednášek a praktických cvičení. Budeme uvolňovat strachy, starý vzorce, omezení a propouštět vše, co už nám dál nemá sloužit. Bude to opravdu velmi transformační. Začneme vždy ranní jogou s meditací s jogínkou Ivou. Je to vhodné jak pro pokročilé, tak pro začátečníky. Budeme mít krásnou plnou penzi, plnou výborného jídla. Podívám se také na problematiku vztahů s Katkou, vztahovou koučkou. Může se těšit i na praktická cvičení. Pobyt je tedy vhodný jak pro jednotlivce, tak třeba i pro páry. Budeme mít opravdu krásné ubytování, kde budou jenom účastníci pobytu, takže tam bude mít opravdu příjemnou a komornou atmosféru. Dále se můžeš těšit i na fitness trenérku Lenku, ke který chodím cvičit i já a která ti ukáže, jak být fit a zdravý v jakémkoliv věku. Takovým bonusem navíc je luxusní nově vybudované wellness pro 20 lidí, který bude k dispozici jenom nám. Takže pokud chceš být součástí tohohle všeho a cítíš, že chceš ve svém životě něco změnit, musíš začít u sebe a tady ten pobyt ti ukáže cestu. Přihlaš se, ať jsi muž či žena z Česka či Slovenska, těším se na tebe a tvou transformaci.